OK, zdar lidi, já jsem Tomo a vítám vás u prvního videa na tomhle kanále. Ano, je to tak, první video. Na začátek bych vám chtěl všem poděkovat za tu podporu, protože jakoby hnedka, co jsem si založil kanál, tak mi na YouTube boom, 250 odběratelů, boom, Facebook skoro 100 odběratelů, takže tohle je vlastně takový poděkování za tady tu podporu od vás. Dnešní video bude takzvaný Kilbrand. Pro ty z vás, kteří to nevědí, je vlastně, že my vyběhneme z metra na jedné stanici a budeme se ho snažit chytit na další stanici. V našem případě to bude, že pojedeme z IP Pavlova na muzeum, kde na muzeu vyběhneme a budeme se ho snažit stihnout na hlavním nádraží. Abyste věděli, že to není žádný fake. Když to bude s jednou kamerou v metru, tamhle chodí bude mít GoPro a já si to ještě budu natáčet na iPhone. Teďka jdeme z muzea na IP Pavlova a pokusíme se uskutečnit tady ten master triček. Půjde vpravo, Nestihl jsem ho. Jste špatný vagón, nestihl jsem ho. Příště budeme muset vybrat asi nějaký těžší cíl. Těžší? Určitě. Bylo to super. Já se vstupujeme do druhé strany. Tohle jsme asi vyběhli na muzeu a stihli jsme ho na Václaváku. Hele, tamhle běží. Kámo, ty vole. Já jsem chtěl běžet dozadu, já zapomněl, že to tady dopředu. Pojďte, piču, no. Hezky.
OK, takže dali jsme to, nevím, co bych na to řekl, jako dali jsme to fakt těsně, ten záznam z metra bude vlastně celý nesestříhaný, takže vám to fakt dojde. Takže to by bylo z dnešního videa všechno. Pokud se vám to prostě líbilo, tak mě podpořte tím, že mi dejte like, nebo odběr na facebookový fanpage nebo na YouTube. Nápady pro další videa, jestli chcete vlogy Ask, nebo další TubeRun snad, to prosím ne, tak si to napište do komentářů. Díky a zatím čus. Na uši to napište. Teďka si jdu sednout na tu lavičku, kde se já převlíknu, ty vole. Dovnitř, aby nefoukal vítr. Myslím, že mýmu kompu je jedno, jestli to bude foukat vítr nebo ne. Ale nám jako.